Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry City Skylines. No, s dalším dílem. Tohle je první díl nového DLC Airports, letiště, které vyšlo právě teď před chvilkou. A je to DLC, které přináší letiště do City Skylines. Ne, že by tady letiště nebyly, nebo ta letiště nebyla, ale teďka jsou udělaná trochu lépe. Lépe. Tady nám někdo přepadl barák. My se podíváme na DLC letiště, uvidíme, jak to je připravený, udělaný, jak to vypadá. Je tady rozehraný město, co hraju už jako relativně dlouho, taky město, ke kterému se furt vracím a furt si tady něco stavím a měním a dělám a buduju a tak dále. Teďka krachu, milion jsem v mínusu, těžce. Ono to vždycky naskočí zase do plusu, občas, většinou, někdy, možná, nevím. No, a občas i víc. Nějaký průmysl by to chtělo ještě, a když mě to nebaví ten průmysl, on je ošklivej. Zvlášť ten ropný, který vydělává nejvíc, tak to je tady, to je jedno. No, letiště, tak, DLCčko, 12,99, to stojí, myslím, že euro. A já jsem si tady připravil takový jako prostor, protože by to mělo být dost velký, teda to letiště, co budete stavit, protože to letiště je zase ve formě klasicky, co teďka dělají v posledních DLCčkách, modulární stavby, to znamená stejně jako je ten kampus teďka dělaný, stejně jako jsou ty všemožný parky dělaný a vlastně v podstatě i stejně jako je teďka dělaný ten průmysl, nějaký ten specifický, tak je dělané i letiště. Letiště nám přibylo tady. Tady je furt starý letiště, tady myslím, že mají, ano, plane, tohle jsou starý letiště, to tady postavili tohle a bylo to hotovo, v podstatě kolik to stálo, 150 tisíc, ty bláho. No a to je co, to je náklad? Náklad, ok. To bych mohl postavit tady, teoreticky tohle obyčejný, tady máme ten průmysl, tak tady bych teoreticky mohl postavit tak jako obyčejný letiště na nákladní dopravu, abychom to odváželi letecky, nevím. Ale tady mám připravené místo, tak nějak, tady to bude docela jako nerovný, já jsem myslel, že to bude rovný a pak jsem se tady zazoomoval a ono to je docela kopcovitý, takže když si vezmu to letiště, tohle sto a dám si tady, tady si dáme nápovědu, v podstatě nám poskytuje větší kreativní svobodu ohledně toho rozmístění letiště, blá, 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 blá. A zase musíme nakreslit ten distrikt, vlastně tu oblast, ve které se to letiště bude nacházet a do toho bude moct dávat jednotlivé oblasti a modulární části a stejně tak budeme moct stavit tu runway a ty připojovací různý další runway, nebo jak se tomu říká vlastně, abychom taxiways, že, abychom mohli, abychom zamezili nějakým nehodám, srážkám, tak to vůbec nevím, jak se dělá. Tam byl nějaký, jsem se měl možná podívat na to, jak se to dělá, jak je tam předpřipravené nějaké to letiště, nebo ukázkové letiště tam měli. Tak tady máme jednotlivý módy, nebo módy, styly těch letišť, to jsou v podstatě jako designový. Máme klasický nějaký styl, máme tady moderní styl a ultramoderní styl. Možná mohli dát retro, klasik, modern, nebo nevím, to je jedno. A pak tu máme teda přistávací plochy. A nějaký stanoviště pro letadla tady jsou. Medium, small, počkej, co je small aircraft. Jo, pro malá letadla, pro střední letadla, pro velká letadla. Jo. A tady máme pro nákladní, tohle je taxiway, jasně, tohle je runway. Jo, taxiway prostě to je tam, kde popojíždějí ty letadla, než dojedou na runway, nebo odjíždějí z runway, aby popojížděli, aby dojedli k tomuhle, že jo, v podstatě, aby tam zaparkovali a vyložili všechny ty lidičky. Tady máme hangáry nějaký, jasně malý, velký, jsou tu budovy, je tu nějaký levný hotel, tohle je luxusní letištní hotel, tohle je airline lounge, co to je, place for passenger, jo, to je místo pro pasažéry, kde budou relaxovat po dlouhém letu. Ok, to zase budeme asi hrotit, tady je palivo a tady je parkoviště v podstatě, co tam je dál, oh wow, parked cargo plane, počkej, to jsou ty letadla, nebo small parked plane, a small decorative parked plane can be placed freely inside, to jsou dekorativní, ok, to jsou dekorativní, tak to nic, tady máme pak ty autobusové stanice, ano, metro, ano,
Airport Train Station. Ježíš, oni tady mají train, oni tady mají vlak, ty vole, já jsem tady postavil vlak už, jsem na to zapomněl, do prkínka. Já jsem tady postavil nádraží, že si tady udělal takový nádražíčko. A tohle je cargo, dobrý, to nechci. Tak jo, budovy jako to je to Airline Lounge a další dekorativní budovy zvyšují atraktivitu letištní oblasti a přilákává to více pasažérů a turistů. Vylevlování, to funguje úplně stejně, ok, to je v podstatě to stejné, akorát je to letiště. Au, opozor, změna, můžeme založit své vlastní aerolinky, to je zajímavé, které generují příjem prodejem lístků. Jasně, ok, to je zajímavý, to je nový. Já už jsem teda se lekl, že to bude opravdu vyloženě jenom přes kopírák udělaný ten režim. Stejně jako ve všech ostatních těch posledních režimech, co dělali. Ale zdá se, že tam přidali nějaký aspoň detail novej. Oh, počkej, ono to upravuje zemi? No ne, ne. No jo, jo. Ono to upravuje zemi. To jsem nevěděl. Oh my god. Tak to počkej, tak to si tady upravíme. Tak evidentně, vy si tvoříte tu oblast pro to letiště a máte, není to úplně stejné, jako to bylo u ostatních těch ploch, tak tady jste jenom u těch ostatních verzí jste jenom namalovali, nakreslili něco. Tady taky, ovšem, potřebujete půdu k tomu. Půdu, abyste mohli ten terén jako upravit, protože to letiště vyloženě opravdu potřebuje úplně totální rovnou, prostě placku, úplně placku. Takže vy si tady musíte koupit půdu, protože jinak to nepůjde. A tou půdou vlastně jakoby vyrovnáváte ten povrch nějak, aby to bylo rovný všechno. A pak můžeme tady se zbavit toho, tím jsme se zbavili a vlastně už to nepotřebujeme. Já otázka, jak velkou oblast potřebujeme, že to pro to letiště, takže to bude zajímavý sledovat.
Tak. A to je úplně asi nejjednodušší způsob, ne? Možná. Já vím, že ještě tam měli na těch obrázcích ještě pár, aby se ty letadla nějak vyhýbala. Jo, ne, tak tohle to je v podstatě úplně jako základ, to je takový základní, co jsem teďka koukal na ty jejich výtvory tam, tak tohle je v podstatě základní jako letiště, který můžete mít. Pak jsou ještě různý jako vychytaný, ale tohle si myslím, že je jako dostačující. My můžeme pak udělat tady nějaký ty parkovišťátka, že jo, a tak dále, počkej, kde to je tady, tohle to. Tady to bylo, ne? To je ta doprava. Tohle, jo, to jsou ty dekorativní budovy. Jasný. A to můžeme třeba naházet tady takhle klidně jako doprostřed. To je stejný z obou stran? Ano, to je stejný z obou stran. Tak my to můžeme jako naházet takhle asi třeba. A můžeme tady hodit parkovišťátko pro nějaký small, medium. Dá se to nějak napojovat, nebo to je jenom taky medium? Ježišmarja. Tak. Je, počkejte, to posuneme, ať je to vyrovnaný, tohle to všechno. Ta-da-da. Tu-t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 u. No a máme nějakou možnost, jak to spojit s tou runway? Je tady nějaká jako plocha jenom, jakože to spojíme jako takhle? Ono to je sice asi jako nesmysl, že jo, ale to není potřeba, protože to je fakt dekorativní, ale no, tak. No a teď mi to tam bude házet, ale že to není spojený. Tak to je ale pitomý. No, tak to... Tak víte co, tak to posuneme takhle celý. Můžu to natočit? Já to můžu natočit. To natočíme takhle. Tu. Nevím, s tou dekorací, co si vyhrajeme, co si vyhraju potom jako víc, že jo? To teďka jenom se mi... To nechci, aby to tady vypadalo úplně jako hnusně. A pak se to doladí všechno. Dobrá, tak teďka teda tady máme co? Tady máme nějaký busy, taxibusy. Jo, vidíte to, busový jsem tam mohl udělat ty cesty. No já to tady udělám asi úplně strašně jednoduše zatím a pak to prostě doladíme, až budu vidět, jak ono to funguje vlastně, že jo. To je tahle silnice? To rozhodně není tahle silnice. Která to je? Tak to nevím. No jestli ono to není míněno prostě jenom čistě jako pruh pro autobusy jako a taxi jako na parkování a tak dále, takže to možná je zatím takhle asi míněno. Já to nebudu hrotit teďka aktuálně, no to když tak přijdeme potom. Teď otázka, jak tady chci udělat tohle z to. Uděláme to takhle. A tady uděláme, tyjo, jak udělám tu, ježiš, to gl, počkej, tohle stop, tak, jak uděláme? Uděláme jedno tohle sto, to je jednosměrka, pozor, to je jednosměrka tady tudy. Dobrá, no tak tady uděláme jednosměrkový, tak to je jedno, to upgradeujeme, tak, boom, na druhou stranu, boom, tak. A, jo, počkej, to napojíme tady tudyma. Uvidíme, co tam ještě uděláme, protože... Uvidíme, co tam ještě uděláme tady. V tomhle tom prostoru. Bude to rovnou navýšit? To nepůjde rovnou navýšit. Že by to... Hele, tady to jde nějak. No s tím se možná s tím druhým patrem se ještě dělat asi nebudu. Hele, to nevypadá úplně blbě. Teď jak to udělat ale na druhé straně? Na druhé straně to uděláme úplně stejně. Téměř. Zvláštní, že to nejde úplně stejně, ale to je jedno.
Je. To by šlo asi. To bude dobrý. Tak. Počkej, tohle vypni. Tak. Je. No to bude zajímavý. Joj. Tak jo, to by tady bylo. A to letiště teda... To potřebujeme k tomu. Oh, letadlo, pozor, ježišmarja. Odvážný. My nemáme vodu, my nemáme elektřinu. Jak můžou fungovat, chudáci? Ono to potřebuje vodu a elektřinu. Kdo by to byl řekl, že jo? Takovýhle letadla tady potřebujou... Počkej, uděláme to tady, celý to tady zavodním. No já hlavně potřebuju vyřešit ten odpad. Tu odpadní vodu. A elektřinu, ježiš, to bude nákladný. No, kam to povedeme, ty bláho? Nemělo by mít letiště nějakou svoji vlastní elektřinu, vlastní zdroj elektřiny. To by bylo jako, to dává smysl, ne? Aby nebylo napojený jako na hlavní ten. No tak příště, zatím to uděláme, zatím to napojíme na hlavní. No a jak jsme na tom s tou vodou? Počkej, tady je to blbý, tady se nám to nějak vylejvá. Já tady nechci dělat vodní ty čističky nebo tohle, já mám tady čističky, já jsem to tady oplotil minule, tyjo, to jsem si tady s tím hrál, jsem se nudil, tak jsem to oplocoval. To je docela sranda. Tak tady uděláme další čističku asi vody, ne? Tohle to je Advanced Inland Water Treatment Plant. Tak to uděláme i tady. Kde to máme? Ne, počkej, to je ropa, tohle ne, tohle to... Eco Inland Treatment Plant. Yes, to uděláme tady. To nemůžeme, když... Je, ono mi to nezbourá ty ploty, když je tam mám už postavit. Kurník. Zkusíme to napojit. Napojíme to, všude to napojíme. Na všechno to napojíme, tak. It may not be as efficient. To není tak... 60... to má 160 tisíc. A tohle má 120 tisíc, okej. No nic, to bude zatím stačit, to musí zatím stačit. Voda taky není úplně dostupná, to musím, dobře, já jsem si tady poslední době strašně rozšířil, takže velmi pravděpodobně to mělo asi za následek nedostatek všeho možného. Tak, kde jsou ty první odvážní piloti, ty letišťátka tady, hele, tady se něco děje. No já tam budu muset zavést linky, že jo. Kde to jsou přílety, odlety? Nahoře jsou odlety, dole jsou přílety, tak to jo. A to už jako letí, tam někdo je, 15 lidí tam je, ty vole, jak se tam dostali na to letiště. Počkej, my to můžeme sledovat, to letadlo, to je škoda, Dobrá, to není moc dobrý. Jdeme na to. Letadlo, na runway, připraveno. A zlítává, Je zajímavý, že vás ta hra vám jako neříká, nenutí stavět tu runway v nějaký délce, že jo? Protože asi v závislosti na tom taky, jaký letadlo tam budete mít a provozovat, malý, střední, velký, tak budete potřebovat nějak tu runway mít dlouhou taky, že jo? To prostě tak je. No a tady to prostě jenom tak dáte a je to hotovo. Tak, co tady máme v téhle úžasné tabulce, která je velmi podobná zatím všem tabulkám, které byly v těch typech věcí, co přidali v posledních DLCčkách. Tak, letiště level 1 až 3, atraktivita 200, týdenní počet pasažérů zatím 0, jasně. Aktuální počet pasažérů je 45, musíme počkat, až to zase naběhne na těch 500, pak se nám zvedne na další hvězdičku. Atraktivita score je 200 z 200, to jsme splnili, takže na další level to máme cajk, jinak přidáme další letadla, nějaký nesmysly tam. A mně by se líbilo, tyhle, kdyby jako opravdu dávali, kdyby opravdu nutili člověka jako zkrášlovat ty věci, nejenom, že tam prdnu jako jedno letadlo, druhý letadlo, halu a čau. Ale kdybyste museli fakt vyloženě dělat jako ploty, kytky, stromy, zkrášlovat to opravdu. I kdyby, nebo
ne, že byste museli, ale kdyby i to přidávalo tu krásu té věci, tu atraktivitu, což bohužel není. No, no nic. Tak, příchozí, odchozí 50%, místa pro pasažéry nepoužitá. Dobrá, no, máme tady jako nějaký prostor, jak to můžeme ještě zvětšit, tady můžeme ještě přidat jedno letadlo, že jo, případně. Tady se to může protáhnout a můžeme tam udělat ten velký hub na ty letadla a to je, no, to se dá ještě jako zvětšovat, já nevím, jestli tohle vyloženě bude letiště jako nějak extrémně využívaný pro ty naše pasažéry. Tak tady nám lidi vystupují, ale tady si YouTube, počkej, paní jede na dovolenou, ona má foťák normálně, počkej, tak, ona má foťák, kufr, jede na dovolenou, Volvo, či vole, Volvo, LT, to je Litva, ne, nebo co to je, či krásu, dobře, máme screenshot. Dáme screenshot, počkej, dám screenshot. Boom. Tak, screenshot. A udělám ještě tenhle screenshot. Ping. Tak jo. To je krásný. Já v tom budu rozhodně pokračovat dál, protože tady musím udělat spoustu věcí, to nádraží. Nevím, jestli nechám tohle, anebo vyloženě využijeme to nádraží, který je tady daný pro tu hru. Minimálně ty autobusy by se daly využít. Musí to být na konkurzu. Je to musí být tady připojený. To je důležitý tohle, tady musíte připojovat spousta věcí. Tak to jo. Metro bych tam připojil. To musí být. To je takový zase ale na druhou stranu, že to musí být všechno napojený na tohle. A že to je jenom elevated. Co neelevated? Airport Trade Station. Ta musí být taky napojená. Ta musí být napojená. Tak na tu se vykašlu, to já nechám tohle, co jsem už postavil. Ty lidi prostě přejdou akorát, ježišmarja, jim neupadnou nohy, že jo. Ale autobusový nádraží bychom mohli udělat. Případně bychom mohli být, bychom to mohli udělat úplně jednoduše, že jo. Asi v podstatě můžeme udělat tohle. Protože to se chová fakt jako... Jde to? To se chová prostě jako silnice, takže to můžeme normálně rozšířit, tady různě udělat a udělat tam nádraží autobusový, možná metro, nevím, uvidíme, jak to napojíme. Každopádně, letiště jako je to zajímavý DLCčko, pokud máte Cities, máte k tomu DLCčka, asi není důvod, proč. Hej, proč tady nefunguje zastávka? Co se tady stalo, to prčic? A pokud máte teda tyhle ty už jako DLCčka všechny, tak asi pravděpodobně dává smysl, že jo, si pořídíte tohle z toho. Může mi někdo říct, co se tady stalo? To teda nechápu. Každopádně, tohle DLCčko rozhodně jako asi není špatný, to letiště přinese další jako nějaký rozměr v tom Cities a v tom vašem městě, jen je prostě to zase víceméně to stejný v bledě modrým. Zajímavá bude možnost to otevřít tý vlastní aerolinie, otázka, jestli to není jenom prostě jako můžete vydělávat a nebo prodělávat, že jo, na tom a tak dále. Jak moc propracovaný to bude ten systém těch aerolinií, protože, co si budeme povídat, v City s většinou je jenom ten základ a pak spoustu věcí prohlubují módy nějaký. Ale rozhodně je fajn, že můžete mít něco lepšího, než prostě jenom tohle. Jo, to je dobrý. To tady rozhodně chybělo a je to další věc, no. Hold, 13 euro, nevím, jestli to je moc, jestli to je málo, to uvidíme časem, jak moc si zahrajeme to DLCčko, nebo jak moc se v tom budeme, jak moc to bude důležitý a co všechno se v něm bude dát dělat. No. Prozatím je to ale všechno, já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry City Skylines a z nového DLC letiště Airport. Tady se rozrostl náš přírodní park, přírodní rezervace, už máme level 4, potřebuji tam zvýšit trošku zábavu, přidat nějaký nesmysly, návštěvníci ale proudí,
takže to je fajn. A jo, my se Cities uvidíme zase třeba někdy příště. Tak čau. Se tady podaří, nepodaří. Hitnout. Nepodaří. Tak, jedeme. Tak čau.